sanitku. Jo. Prosím vás, tak přijďte. A vy jste kdo? No, proč sestra, ale přijďte. Je to studený. No. Já tak celý den jsem se nenaučila, teď budu mít co na sebe. Počkám. Dejte si to. Bezba celý plave, no. Tak tam není hloubka, ne? Ale zase poznáme, kdo to byl potom. Podle botu. Tam není hloubka, řekni mi, že tam není. Není. Takhle dole, ne? Na tým mělčině ti to zabrzdí potom. Šilbu nemáme. Doma. O tu leda tak nějak. Velkou. Jdeme se rozlívat do Lukova, jo? No, počkej, to jsou dobrý, a my jsme si, že No to minulá stejně mě to tam stejně tak zabít. A kam tak, že Nebude